barva vypadá úžasně. A nemáš pocit poškozených vlasů? Ne s touto inovací v barvách. První Palette Intensive Color Cream s mateří kašičkou. Až o 20% více péče, protože jen zregenerované vlasy uchovají lesk a intenzitu barvy na tak dlouho. Palette Intensive Color Cream s mateří kašičkou. Schwarzkopf. Profesionální péče o vaše vlasy.